Projekt Cesta za snem mě zaujal zejména proto, že jsem taky vlastně sám aktivní cestovatel a na začátku mých vlastně toulek po Evropě byl můj velký sen a to byla cesta do Paříže. Myslím si, že Heřman to měl asi o mnoho těžší než já. Díky tomu svýmu handicapu a já ho za to obdivuju, s jakou vervou a úsilím se vlastně na ty cesty prostě vydal. Myslím si, že může být i příkladem pro hodně z nás, nejenom pro ty lidi s handicapem, ale i ty, co vlastně jsou v uvozovkách jakoby zdraví, protože spousta lidí, co znám, tak vlastně se asi moc ničemu nevěnuje a myslím si, že je to takový impuls i pro vlastně všechny lidi, aby začali nějak aktivně vlastně žít.